tomto videu si ukážeme, jak rychle a jednoduše se dá vytvořit taková krásná mechová stěna. Nepotřebujete k tomu žádné předchozí zkušenosti. Stačí vám základní dovednost a pár rad a tipů, které si ukážeme v následujícím videu. Na tento obraz jsem si zvolila kombinaci různých mechů. Kopečkový mech želva, plochý mech premium, kapradinový mech a provencálský kopečkový mech. K doplnění menších mezer jsem si přichystala i trochu lišejníku. Pro vytvoření zajímavějšího efektu použiji v mechové stěně i stabilizované rostliny. Přichystala jsem si stabilizovanou trávu tyky, eukalyptus nikoli, amaranty ve 2 odstínech zelené a různé druhy kapradí. K lepení mechů budu používat lepidlo na stabilizovaný mech se stěrkou, které se snadno roztírá a práce tak jde mnohem rychleji než stavnou pistolí. Pro menší mezery a pro přichycení rostlin budu používat lepicí pistoli. Nachystejte si také náplně dotavné pistole a nůžky. Mechovou stěnu můžete bez problémů nalepit na holou desku, například na OSB desku, sololit a podobně. Já jsem se však rozhodla, že vytvořím orámovanou mechovou stěnu. Rozměr mého rámu je 200 x 80 cm. Doporučuji začít s kopečkovým mechem, který je nejvyšší a většinou tvoří dominantu celého obrazu. Nanesu si lepidlo a jednotlivé kopečky jemně přitlačuji k sobě, tak aby mezi nimi nevznikaly viditelné mezery. Z kopečkového mechu můžete vytvarovat nějaký konkrétní tvar nebo jej rozmístěte zcela náhodně. Já udělám 3 ostrůvky, které budu následně obkládat dalšími mechy. Kopečky se dají v případě potřeby i řezat, já se však snažím tomu vyhnout a tak hledám vhodné kousky, které lze k sobě napasovat. Pokud děláte obraz pouze z kopečkového mechu, řezání se nevyhnete, chcete-li vyplnit mezery po okrajích nebo v rozích. V mém případě to však není nutné. Pokračuji provenzálským mechem, který je nižší a vizuálně tvoří přechod mezi kopečkovým a plochým mechem. Ploché mechy se lepí opravdu jednoduše, protože jsou lehké, ihned přilnou na lepidlo a dají se různě tvarovat. Plochý mech lze snadno stříhat nůžkami, takže je možné si jej upravit podle potřeby. Můžete si vystřihnout mech k vyplnění nějaké konkrétní mezery, nebo jej zastřihnout do pravého úhlu a nalepit jej do rohu. Postupně jsem vyplnila celou plochu obrazu mechy. Lepidlo si nanáším postupně na místa, kde plánuji lepit mech. Lepidlo neschne hned, takže se nemusíte bát natřít i větší plochu najednou. Pokud by se vám něco nepodařilo nebo by se vám mech v daném místě nelíbil, v tomto stádiu jej lze ještě odlepit a vyměnit. Střídala jsem jednotlivé druhy tak, abych vytvořila určitý reliéf. V některých částech bude mech nižší, v některých vyšší. Menší mezery vyplním lišejníkem. Vybrala jsem si neutrální odstín, který mi barevně ladí s ostatními mechy. Lišejník je třeba zkrátit nůžkami na požadovanou délku. Nebojte se odstřihnout i větší část. U lišejníku se počítá s tím, že značnou část vyhodíte, nejkrásnější je právě vrchní část rostlinky. Když je obraz celý pokryt mechem, začnu s lepením rostlin. Svazky si rozeberu na menší části, je-li třeba, stonky zkrátím. Aby lepidlo nebylo moc viditelné, pokusím se lepit rostliny jen za konce stonků, aby větvičky volně visely a vypadaly přirozeně. Zde lepidlem nešetřete, chcete-li, aby lepidlo v jednom bodě udrželo celou rostlinu. Lepidlo můžete zakamuflovat tak, že nadzvednete kousek plochého mechu a stonky zastrčíte a zalepíte pod ním. Plochý mech pak opět přitlačíte a spoj bude překrytý. Postupně hledáme místa, kde by se daly zalepené spoje skrýt, nebo kde by se daly stonky zastrčit do nějaké mezery.
Velmi dobrý způsob, jak překrýt nějakou mezeru nebo zakrýt nehezké místo, je použití kapradiny sertularia. V obraze vytvoří krásný efekt. Z rostlin jsem postupně vytvarovala cestičku křížem přes celý obraz. Chudší místa jsem ještě doplnila visacím amarantem. Tento druh rostliny je v mechových obrazech obzvláště oblíbený a také vám zakryje případné nedokonalosti. Obraz máme hotový, už ho zbývá jen pověsit na zeď. Vytvořit tuto mechovou stěnu mi trvalo cca 2,5 hodiny. Čistá plocha stěny je přibližně 1,5 metru čtverečních, z čehož si umíte jednoduše vypočítat, kolik bude výroba stěny v podobném stylu trvat vám. Podle tohoto návodu zvládnou mechovou stěnu bez problémů i začátečníci.